Zdravím všechny příznivce atletiky a nejenom je. Chtěl bych vás přivítat u rubriky Hýbeme se s atlety a dnes jsem si pro vás připravil pár cviků na střed těla. Jako všichni už 3 týdny cvičíte plank, tak jsem si připravil pro vás jeho další varianty. Jedna z variant je s oporou o předloktí. Tělo máme v jedné línii, kolena od sebe, hlavu v prodloužení trupu. Čas zatížení si každý zvolí sám. Další stížená varianta je, že prodloužíme páky. Princip je stejný. Další cvik je z DNS. A se opora rukou, zvedneme si kolena lehce nad zem. Můžeme jít i takhle nahoru. Čas zatížení je individuální. Další cvik je taky z DNS a soustředí se na propojení horní a dolní části těla. Je to na zádech. Dá se použít i s míčem. Já míč nemám, tak to dělám bez něj. A nakláníme se takhle do stran, když bychom přepadli. Ruce jdou stejně jako nohy. Tak to je pro dnešek všechno a já bych vám chtěl popřát, ať se vám daří a ať jste zdraví.